Arabella byl seriál, pohádkový seriál pro celou rodinu. Byl to 13 dílů. První série byla 13-dílná, druhá potom to až byla po revoluci, ta byla 26-dílná. Napsal to pan Macourek s panem Orlíčkem. Byl to seriál, kde byl humor, napětí, pohádková fantazie, prostě všecko dohromady. A když jsem to natáčel před strašně lety, v roce, já nevím, 78 nebo kdy to bylo, tak jsem netušil, že vzniká kultovní seriál, který obletí skoro celou Evropu a dostane se i mimo evropské země, kde se bude v televizi promítat, no, což bylo teda neuvěřitelné. Celé ovládání je plně automatizováno. Pardon, to je vypravič televizních pohádek pan Majer, to je pan Císař, který buduje nové televizní studio. Těší mě, Majer, ale vy jste přece pan Rumburak. No ano, my se přece známe. Nepamatuji se? Seriál byl dokonce i v Německu hodněkrát, tam se reprizuje pořád, dokonce jsem točil v Německu předletý film a odpoledne jsem přišel na hotel, pustil jsem televizi a díval jsem se a zrovna šla Arabella, teda musím říct. Běžel dokonce i snad i v Číně, i tam se podepsali vlastně práva na uvedení v čínské televizi a v řadě zemí v Evropě teda, já dostávám do dneška dopisy, do Y-ky mi chodí dopisy lidí hlavně z Německa i z Polska a kde měl ten film obrovský úspěch, ten seriál, bylo Rumunsko. Hlavně tam musím říct, teda nechci se nějak chlubit, ta je postava toho Rumburaka, to byl jako James Bond v podstatě, jo. No tak Rumburak byl záporná postava seriálu, byl to teda zloduch, ale v podstatě já to bral jako neúplně zápornou postavu, protože Rumburak vlastně chtěl mít rád Arabellu a jisté překážky tomu bránili a on se teda trošku nečestnými způsoby bránil, že jo, těm překážkám, no, ale musím říct dokonce, že jsem od dětí dostával dopisy, že mi drží palce, co jsem podepisoval, no tak děti, tak vy asi přijete do polepšovny. Ať chystají večeři, blekoto. Zatím se podívat, jak má pomsta chutná panu králi. Ano, prosím. Ale já myslím také, že záporní postavy diváky vždycky vzrušujou, jo, to je prostě, a musím jako pro herce, a to by řekl hodně herců předevnou tohle, řekl, že záporná postava se hraje bezvadně, že v podstatě, což je velká pravda. Jsou nádherný, teda, si voní. No voní nádherně, teda super. Ty voní líp než já, teda. Tak teď jsme právě na Českém Štenberku, kde se točila velká část toho, té pohádky. Pak se točila na Kondinské hoře scény, kdy přistáváme s paní Černou. Tam byl takový složitý mechanismus, tam se točili takový scény, na principu kivadla, že jsme tam přistávali na tom koštěti, nebo co to bylo. No pak se točilo na dalších ještě některých zámcích, a hodně se samozřejmě točily ateliérové scény, to bylo v Hostivaři, se něco točilo, něco na Barandově studiu taky, no. No tak teď, myslím, že tahle to asi byla, teda, pokud si vybavuju. Jak je tady to okno, tak tady jsem vlastně jednou, mám takový dojem, že jsem tady se měnil v Havrana, to jsem měl takovou pozici vždycky, jako nezív Rumburak. Arabello, však se brzy uvidíme. Takhle jsem udělal, pak jsem odešel a triková kameramana pana Novotného chrčela, zachrčela velmi silně, to byla ještě ta první série, která to takhle udělalo, já jsem odešel, dali tam Havrana, cvičeného krkavce, to byl krkavec, no a přišel tam krkavec a potom nádherně krkavec odlet na povel chovatelů. Co tady chcete? A jak se Rumburaku opovažujete měnit podobu, kterou jsem vám za trest přisoudila? Ta podoba se mi prostě nelíbí. Jaká drzost. Ono to, musím říct, bylo tak dobře napsaný, už od toho pana Macourka taky, že vlastně já už jsem měl dokonale, když jsem to poprvé četl, už jsem měl přesně, jak vlastně ten Rumburak by měl vypadat a jak by měl se chovat, jak by měl jednat, jo. Ono už to tak se nabízelo v podstatě, že v podstatě musím teda upřímně říct, že to jako nějaký obtížný herecký úkol pro mě nebyl, když jsem takovou postavu vlastně předtím nehrál. To byla pro mě úžasná škola, že jsem vlastně mohl hrát vedle pana Brodského, pana Menšíka, Stary Zázvorkový, Janžurový, Sova,
Hladka, že jo, paní Brejchový, těchto velkých českých herců. A to pro mě byla škola, kde bych studoval ještě 3 roky na DAMU dál potom vlastně. Poznat takovýhle lidi a takovýhle opravdu osobnosti veliký, no. To byla radost, veliká radost. Ale vždyť Rumburak není vlkem. To je přece on. Šílenec. Náš pořad se jmenuje Art Toulky. Touláte se rád? No já vám řeknu, já jsem poznal díky různým pohádkám, který jsem natočil, přehršel už teda, opravdu Hrady. Já se připadám jak pořád poklad o Anečky České, protože jsem procestoval opravdu ty Hrady po celé republice. Jo. Do přírody, no tak v přírodě jsou klíšťata, tak tam nechodím. Tak já chodím do restaurace a tam ta klíšťata nejsou. No, takže asi takhle. Tam se toulám po restauracích. Skvělý. Mezi toaletou a občerstvením. Arabelo, však já se ještě vrátím, ale šedovlasej.